OK, takže nazdar, tady skloní se zase u Eternal Daughter. Takže, jsme tady chtěl skurvený dole. Máme double jump. To je dobrý. Akorát kam teďka. Kam to máme teďka jít. No, uvidíme. A no, vlastně. Není do piče, že tam máme i číslo venku 3 party, tak mám jenom 51 minut. Očekávám se mi těm hra. Ne? Nikdo nevejde tohle místo náhodou. Osud, že jsem dovedl. Ale teď ještě není čas, aby se jest... aby si čela zkoušce. Ještě nejsi dostatečně silná. OK, tak ještě nic. Jo. Jestli tak to jsou 3 party, ale i tak máme nahráno. Jenom 51 minut. Dává to smysl. Protože... To je to možná, že jsem furt chci použít boss fight. No, ten game over budeme vidět postupně o časti za časti. Teď se vidíme časti. Myslím, že jsem to hrál poprvý. Do piče. To je prostě jenom horší a horší. Let me get me out of here. Dobrý, už jsem se řekl, že to nebude dost.
vrátím do toho druhého. No. Už já nemůžem slidovat, takže... Ještě nepůjdem tam, kam máme jít. Já už budu prostě... Tady už bude vážně dost bloudit, protože... Mám tu prostě kamit. Tady bylo... Tady bylo dost... Super. Aha, tak ten nákotník, jo jinak, enklad je teda prej nákotník, no prostě pytlově na jako náramek, akorát že na kotníky. Jsem úplně zapomněl, že enklad je kotník. Tak, teďka se můžeme odrahy vozí, takže si budeme najít tam toho zmrda, který se tu schovává. Slidovat. Jsem se ještě do jedné oblasti, kde jsem ještě byl, ale už jsem neporazil po těchto oblasti, takže když ho porazím, tak, to, tak od tam a dál už to bude pro mě úplně nový. Vypadá to, že jsi mě znovu našla.
No a pokud si chtěla to můj nákupník tak moc, tak prostě neřekla. Čeká na tebe tam, kde jsi mě původně potkala. S Bohem, malá Mio. Možná se znovu potkáme. Okej. Já si řekl jenom kladiva. No a ne tam, kde jsem to krzená počkat poprvé. Já nemůžu odražet vody nízdy a se takže to vážně bylo v původní. Já jsem řekl, nemám, tak jsem si jenom.
dobrý. Jenom malý hříbeček mě vrátil diab, který jsem střetl. Si to při každým stavu toho hrání vypnu, se zapnu, takže dobrý, akorát i jsem ztratil záběr, kdy dá se vrátit do těch hor, tam nahoře, tady nahoře bylo řeční síly a tam úplně ještě nahoře bylo srdce, takže hej, máme víc hápek a jsem silnější. Tyhle, máme tady takovou auru, když se chceme. Tohle jo letí dál. Přes toho prvnitku. Tady jsem na dvě rány. Jej. Au. Tak tady nám podávají. Nám podobírají vyháka. No každopádně teďka teda půjdu. Teď je i těch dolů, protože to vypadá, že tam ty vpravo je východ, že jo? Já nejde na východ. Jo. Takže ty doly tam na východě, tam to vypadá, že není cesta dál, takže já budu asi tady. Oh well. Safe. Se propadla skrz tu plošinu, že jsem zbyl. I must be getting stronger! Netopíry, kurva, nesnáším. Jo, tady. Tady to je. Tak se minul to.
se všechno zabije na 3 rány. Se blížíme k části, kde už jsem měl. Takový oblast jako takový jsem ještě byl. Akorát, že jsem prostě neporazil jejího bossa. Když porazíme toho bossa, tak to bude už first feel. Mě vůbec nebudu vědět, co se bude dít. Ale jsem mám připravený, kam je tam jít a všechno. A bylo dobrý získat taky náboje. Třeba všude ještě zajebaný jabka. Ale tady je slabý, který by byla jabka. Tady bych to rozkoumat, to je chtíbný. Taky chtíbný. Kde bych tě? Samé ta jabka. Můžeme k tohle bez názvu. A ne, zamrlání jabka to nebude. Ah, dobrý. Já jsem řekl, že se to mělo, že jsi jako měl, mám víc nábojů. A ještě 5. To je dobrý. Okay. Slime jdou na 3 rány. Obíčka na 2. Rozbíří na 6 jenom na 1. Jabíčko jako kutek jde dolů na coin. Samozřejmě jsem na vás máš konečně stop. Tady to bylo těsný, ale vyvolá jablíčko. Jako stivec. Já už tam firmy ještě nějaký náboj na toho bossa, co tady bude. A to potom udělám mimo kameru. No kameru. Opět. Když tak to prošle před tím bossem. Já jsem si myslel, že to je nějaký kolektiv, ale ono je to zajebaný jabko. A ne, že je to kurva zajebaný jabko, co si kurva myslel, že to je? Jaký tam mluví do píče nějaký kolektiv, ale to je dobrý. Já budu potřebovat víc rány, že jsem mluvil, kurva. Ne. To bylo těsný. Vyjebach. Cokoliv, co žuje. Co mě to dotkne, tak mě to pošle pod kytky. Tak to je pekná piče! OK. Zkusím se dostat k tomu bossu. Já mám plán ho porazit. Takže dostanu se k tomu bossovi. Snad. A tam to epizodu ukončím a půjdu se ještě na farmy další munici. Aby se měl dostatek. Thank you.
Že u toho bossa se mě kladivka budou vážně hodit. Tak, není jsem, a tam jenom na myšlíku. Já to rád prostě s menším whisky dabíček, a co? Okay, jdem si nahoru pro... To je... To píče. Zahjebaný jabka, zahjebaná celá tahle skurvená hra. Takže jak ten boss vypadá. Ne, já se nemají nechám, no ne, nechám si je zabít. Pokusím se ho porazit, ale pochybuji, že se mi to podaří, už je chtípne jak malá těvka. Tohle vypadá, ale tady jenom tady jdeme zápek, ok. Co? Mio. Mia nám tady moonwalkuje. Možná je dobrý. Grozok, proč jsem přišel k Rulagu? Prosím, jsem tu míromilovně. Potřebujeme pomoc vašich lidí. Ty vole, ty... Já nevím, jak bych to měl překládat. Rulag, what is your shrell? Huh? Your shrell. Shrell, you bragging by. Mia? I am bragging by Mia? Mia? Mia the Rulag must zot. Rozot hardon zul. Mia, you must grodor. Do not trust Grulag. I'd Grulag Zot and Delor Grodol. Grulag only wants stone. You mean the Duganga? You don't trust the Duganga? Grozok, Duganga, Grulag, Grozok. Duganga must Zot. Ale nemyslím si, že rozumíte. Já nejsem Duganga. Jde, taky nesnáším Dugangy. Pokud nám pomůžete, můžeme vám pomoct zbavit se Dugangu. Já si jistě vypomoc, ale... Náš král. Ano, náš král. Jdi, co ten vyv krozok. Váš král? On je nemocný? Ne, jenom, no ne, nemocný. Asi už je mrtvý nebo něco takovýho, no uvidíte sami, co se zase hladivní strašky se s ním stalo. Chcete, aby to vaše král? Možná už pomoct, ne? Já vás ani ukážu, jak letí. Ok. No. Já se ani testuje, má cápka má vážně. To vážně ani se nebudu snažit, musím překládat. Jak si ho se nechat
dobře. Takže... Prágr dolů, tady. Vidíte, je úplně zmínilej. Uplníte, proč si ty hladíva. No, každopádně to byl boss týho lokace, takže... A tady tu epizodu ukončím. Půjdu si ještě na farmy další munici, aby jsem měl dost. Protože dokud nebudu mít maximum, což je 50. A to mě budou muset stačit, no. Takže... Každopádně, já se loučím, zase jindy. Čau.